Tak záťažová zkouška. 7 kilo. Super. Bomby? No, tady jsou. Už je vysypávám. A toto musím obět teda. Už čemu je mám? Netuším. Protože chtě vybuchnout, ať vybouch tanky, víš? Protože tam není ten človíčce. A já se můžu toho veliká kalamita, okay. Jak to? Jak se mostilo zbožit. Protože jednou pršelo a pršelo tak silně, že se to směli dřevo rozpadlo. Jo.